sledovat do těchto funkcí, ale zejména odvolávat. Čímž se mělo umožnit jakési vozovka očištění, zejména ústřední orgánů státní správy od lidí, jak si připnutých k minulému režimu, o kterých se jak si domnívali příslušní činitele, že nejsou ani odbory, ani jinak způsobili dalšího růstu a prostě, že tam nemůžou zůstat. Ale zase to nebylo důležité, čili ona je tady otázka, nevím, jak to nakonec dopadlo třeba do ústavního zákona o vrácení majetku Socialistického svazu mládeže. Vím, že v praxi s tím byly velké zmatky, ale to jsem samozřejmě neměl ani možnost. Mězel bez zbytku. Akce se podařila. Takže to je všechno. Já jenom tady ještě, než předtím demokratizuju debatu, zazněl pojem ústavní pořádek a máme tady jeho autora. Tak já bych ještě krátké slovo. Já se opravdu pokusím být mnohem stručnější, než se stalo dosud, ale myslím si, že stojí za to se zastavit u listiny základních práv a svobod. Bylo by velká chyba, kdyby dnes něco k historii jejího vzniku a k osudu této listiny nezaznělo. Zaprvé na samotném osudu vzniku je docela patrno to, co tady Václav Žák nazval tuším aroganci federálu, nebo něco takového. A já bych řekl, že nebych nebyl tak přísný, já bych řekl, že šlo o politický omyl. Nevím, kdo byl jeho autorem, ale ten omyl spočíval v tom, že skrze společný návrh, zhodný společný návrh Slovenské národní rady a České národní rady, federální shromáždění jeho bezezbytkovým přijetím bude vlastně prezentovat navenek onu krásnou společnou jednotu mysli a činu Slováků i Čechů na republikové i federální úrovni. To byl těžký omyl, to se samozřejmě nemohlo podařit, protože jak Česká národní rada, tak Slovenská národní rada tou dobou už se velmi příčinlivě učili být skutečnými parlamenty, takže se nakonec stalo, že namísto prezentace jednoty se prezentovala nezhoda. Takže do federálního shromáždění přišel jeden návrh z České národní rady, druhý návrh ze Slovenské národní rady a federální shromáždění mnohem řekl bych, elegantnějším procesem, než bylo plození z jednotného lva, sestavilo tu listinu, která je natolik nosná, že skutečně byla vlastně převzata beze zbytku do ústavy Slovenské republiky a s jedinou novelou beze zbytku do toho, čemu se říká ústavní pořádek České republiky. No, já bych tady trochu, pane docente, oponoval, že to byla zásluha opozice. Kdyby to byla zásluha jenom opozice, tak by ty hlasy samozřejmě nestačily. Proto musela hlasovat i značná část koaličních poslanců, aby se tedy skutečně listina základních práv a svobod dostala. Proto bylo opačně, že nebylo k dispozici 120 hlasů bez opozice, že jo? Takže v tomto smyslu opozice. No, já bych to řekl takto. Máte pravdu v tom, že Václav Klaus tehdy ne zrovna příhodně a pro mě třeba přijatelně hovořil o zaplevelování ústavy lidskými právy a máte pravdu v tom, že ten vládní návrh ústavy vůbec nepočítal s tím, že by v ústavě měl být katalog základních lidských práv a svobod, to máte pravdu, ale myslím, že mě nepopřete, že já mám zase pravdu, že díky jednání v tehdy České národní radě, zejména v tom jejím ústavně právním výboru, byla tahle myšlenka doslova smetena ze stolu a bylo nalezeno řešení, jímž se listina základních práv a svobod prostě součástí ústavy
malým ustala. A že se to stalo cestou kritizovaného a kritiky hodného obratu ústavní pořádek, je podle mě zcela nevýznamné. Protože nebýt tohoto obratu, tak jsme tu listinu prostě dneška neměli. Tak já vám odpovědně říkám, že už není to taky poprvé, se přiznávám k autorství tohoto pojmu a jsem svým způsobem spokojen s tím, že jsem nalezl takový obrat, který dovolil i poslancům ODS pro reálné začlenění listiny do soustavy ústavních práv zaručených občanů této země hlasovat. Tak kritika je správná, protože jaký ústavní pořádek, no ale podívejte se, už jsme si na těch 20 let zvykli. Já děkuju a teďka už opravdu na druhou stranu stolu, Janečík. Děkuju, já jsem si s velkým zájmem vyposlechl všechny ty příspěvky, dověděl jsem se některé věci nové. Nicméně, to je chleba náš historiků, že připomínáme věci, které i pamětníci už zapomněli, nebo veřejnost je zapomněla, znovu je objevujeme. Takže když dovolíte, já bych trochu snad doplnil a místy, osobně bych si to nedovolil, ale jako historik musím, bych opravil něco z toho, co tady bylo řečeno, mám to tady poznamenáno. Především otázka církevních restitucí, která dnes je velice aktuální. Už v roce 1992 byl podán iniciativní poslanecký návrh, to si dohledáte, je to na webu, tisky, které podali Československá strana lidová, tedy tehdy KDU, ČSL, kde byla Bendová KDS, slovenské KDA, kterým tedy katolické církvi měl být vrácen nemovitý majetek blokovaný paragrafem 21 zákona o půdě. Proč to neprošlo? To by byl obyčejný zákon, tam neplatil zákon majorizace, stačila prostá většina poslanců obou komor. Totiž bylo vyzváno maďarské křesťansko-demokratické hnutí, aby tedy jako křesťané se také zapojili do nápravy křivd. A dostali odpověď, samozřejmě podpoříme, ale žádáme tedy, aby nejenom církev katolická, ale především tedy církev reformovaná dostala majetek. A tady byl kámen úrazu, protože majetek reformované církvi byl zabaven podle nařízení předsednictva sboru pověřenců 4.1945 sbírky nařízení Slovenské národní rady. Charakteristické, že když jsem to tady vysvětloval v této budově, tak tuto sbírku vůbec v České republice nikde neměli. Museli si to nechat odfaxovat v Bratislavě. To jsou ty... No a maďarští kolegové řekli, no tak jo, bylo řečeno, to se bude řešit potom. To teď jako není, víte, to bychom narušili Benešovy dekrety a to. Maďarští křesťané řekli, tak v tom případě starší podporu nepočítejte. A ten návrh nebyl schválen. Proto dodnes ta restituce není provedena. Teď zrovna víte, že teda je otázka, zda pan prezident se k tomu vyjádří. Prosazení změn ústavy kooptovaným parlamentem. Já si myslím, že skutečně tam by nebyl problém to prosadit. Otázka je, jak dlouho by to vydrželo. Já jsem několikrát, tady by třeba američtí experti, byla konference v roce 97, tam jste tuším taky měl. Co dělal Alison Stenger a pěkně vypadlo to na její manžel Američan, kde také říkali, jako to tehdy se mělo prosadit. Oni by to asi prosadili, ale samozřejmě okamžitě, jakmile by přišli noví poslanci, tak by si vynutili změnu směrem původnímu. Připomínám tady jinak velice rozumný návrh Vavrouškův na rychlou revizi ústavy, která ovšem ve svých důsledcích by znamenala vlastně tedy zvýšení kvóra pro zákaz majorizace a proto samozřejmě slovenská část sněmovny národů se logicky vyslovila proti. Já vždycky říkám na adresu Mandlera zrušit ústavu, říkám, nenašlo by se prostě nás 10 poslanců sněmovny národů ve slovenské části, kteří by zvedli ruku pro jakýkoliv zákon požadující omezení zákaz majorizace. To bylo politicky naprosto neprůchodné. Otázka smlouvy, jistě, já si zas pamatuju, tady jako pamětník mě zavolali na předsednictvo vlády do Lazarské ulice, to taky byl takový úřad za socialismu, kde nikdo nevěděl, že ta vláda sídlí. Bylo to naproti Ústavu etnografie akademie, že? No, na večerní zasedání byl někdy v říjnu a říkali, pane doktore, prosím vás, co myslíte jako historik? Můžou ty republiky uzavřít smlouvu nebo nemůžou uzavřít smlouvu?
Já jsem říkal, já prosím vás nejsem právník, ale jestli chcete, já vám tady udělám napřed přednášku na 20 minut, že je to naprosto vyloučeno, pak si dáme malou pauzu a udělám vám ještě jednu přednášku, zase na 20 minut, že tomu nic nebrání. Já si myslím, že ten právnický legalismus, který pro mě jako pro historika je jako to je špatný přístup, protože státy nevznikají nikdy, jaksi kontra, takto státy nezanikají kontra legem. Tedy chci říct, státy zanikají kontra legem, ale vznikají také tedy rozpadem nějakého jiného státu. Ten, že způsobil jako dost škod, tady právě se projevil právnický fundamentalismus pana Kalvody chci říct, byť jinak, já musím říct, že když jsme měli několik debat na toto téma později, tak ty debaty byly velice korektní. Já myslím, že ten jeho právnický fundamentalismus, který ze slovenské strany byl vnímán jako projev českého nacionalismu, napáchal dost škod. Tím souhlasím s tím, že já si nemyslím, že Československo trvalo se dole zachránit. To si nemyslím. Mohlo přežít ještě několik let. Řeknu vám proč. Vy jste tam, pane Žáku, my jsem taky byl na té konferenci v Oxfordu, jak jsme letěli tím speciálem. Tak tam ke mně přišel Marian Anděl, dnes už zapomenutá figura Slovenské národní strany, a říká mě, jako mezi sebou si něco povíme. Jo? My chceme, musíme mít samostatný stát, aby svět o nás věděl. Toto ještě potom řekl nebohý Roman Zelená, který mi řekl, ačkoliv neměli, myslím, k sobě nějak blízko, mi jinými slovy řekl toto. Říkal, věř, že já ti něco povím. My nechceme mít vlastní štát, aby jsme se mali lepšie, to je důležité. To samozřejmě řešit. Potom my chceme, aby jsme ho mali, nebo jináč, svět nás nadělej bude považovat za Čechou, do Evropského společenstva, ještě nebyla Evropská unie, vstoupíme jako Česi a to my nechceme. To je to. A Zelenaj sám se stal obětí rozdělení federace, protože jel po dálnici do Prahy, zapomněl, že u Lanžhotu je celnice a zrazil se s kamionem. No, úplně nakonec se otázka ústavy. Já si myslím, že ta ústava se zadrhla na tom, že na Slovensku byly vypracovány tři varianty ústavy, takzvaná úplná, taková nějaká, kterou můžeme říct spoluúplná, a ústava, která počítala zapojení do ústavy federace. Ta úplná vlastně to je ta, která platí, která byla přijata 1. září 1992. A ta federální ústava se nemohla dokončit, když se nevěděl, jaké bude to propojení. S Českou ústavou nebyl takový problém, tam to dělal sbor expertů někde v Kašperských horách a říkal se, tak to odložíme, až ta federální ústava pokročí. Teprve když bylo jasné, že Československo zanikne, no tak samozřejmě museli akcelerovat přípravy ústavy České republiky, aby vůbec nějaká ústava byla. Ještě jednu věc, ta listina lidských práv, to je naprosto jaksi správné, co tady bylo řečeno, ta původní myšlenka byla, že jestliže tedy ústavy republik mají předcházet ústavě federace, tak musí mít společný ideový a právně filozofický základ. To měla být tedy lidská práva a jejich pojetí. Tam byl konsenzus. Ale obloukem toto se vrátilo, když se ukázalo, že jak si česká strana a federální strana si představuje tedy, že to bude federální zákon, kterého se to bude podvíjet. To samozřejmě slovenské reprezentaci se nelíbilo. Tak se zvolil ten kompromis, že to bude iniciativa jaksi dvou národních rad o společném textu a je tam klauzule, když se podíváte v tom původním textu, že republiky mohou rozšířit rozsah práv nad rámec této listiny, ale nemohou ho zúžit. Tak, děkuji. Já poprosím pana Mikloška krátkou poznámku k listině a potom přestože ta debata je jedna nedělená, tak přesto nechám aklamací vás odpovědět na otázku, co si myslíte o pětiminutovém protažení zad a navázání niti potom, protože mám ještě o hodinu a takovýhle blok bez zvednutí se aspoň byl možná příliš dlouhý. Jste pro pětiminutovou přestávku? Ano, ano, ano. Takže vaše slovo bude teďka poslední a navážeme na něj v půl, prosím. Já jsem jen povedal o hledu té listiny ľudských práv. My se pamatáme, že jsme byli pod istým politickým tlakom vtedy vo federálnom zhromaždení, protože to byla podmienka k toho, aby jsme byli prijatí do Rady Európy. A já si myslím, že
že to, že tak spontánně slovenská strana dala celou listinu ľudských práv do ústavy, trošku súviselo s tým, že my sme vedeli, že musíme ako Slovenská republika znovu žiadať o vstup do Rady Európy, a vtedy sa už ozývali hlasy zo strany Maďarska, že on nás zablokuje. My sme demonstratívne museli nejakým spôsobom ukázať, ale myslím, že je to správne, to je tam veľmi jasne zakotvené a je to výborné, že z toho, ako by tá ústava vychádzala. Ale boli tam aj tento tlak Rady Európy a najmä potom politické, teda, že aj Slovenská republika po osamostatnení potrebovala znovu žiadať teda, vstup do Rady Európy. Tak děkuju a v půl začnu tady zvolávat. Taky. Já zahajuji poslední blok debaty. Přetrhli jsme několik nití. Já se pokusím navázat jednou z otázek z našeho výchozího katalogu, o které jsme ještě ne zcela konkrétně mluvili. Zeptám se na navázání nití, co reálně způsobovalo, že ten trojparlamentní systém měl tu geografickou vlastnost, že dva parlamenty byly v jednom městě a jeden byl o několik set kilometrů jinde. A jestli vás někdy napadlo, že ta federace by měla mít sídlo třeba v Brně, jak zaznělo v 68. roce, Evropské unie se také osvědčuje, že nesídlí v Berlíně. A poprosil bych pana Vlaďáka, s kterým jsem se promluvil, že svým slovem začne tento blok. Tak upřímně řečeno, to je čistě moje domněnka. Když se mělo mluvit o Tatrách, tak Čech by úplně klidně o Tatrách použil přívlastek moje Tatry. Ale nevím o Slovákovi, který by řekl moje Krkonoše. A kdyby prostě ten slovenský parlament byl někde jinde než na Slovensku, tak si myslím, že ten vztah k tomu parlamentu by byl oslaben. Jako, čili představa, že by Brno vyřešil nějaký problém, je podle mě představa, která opravdu nemá, myslím si, relevanci. A z hlediska fungování toho systému, to, že byla v Bratislavě jedna jednotka, že v Praze nemělo žádný význam, protože k tím se přistupovalo stejně. Federální shromáždění nám posílalo ty kufry, my jsme psali ty připomínky a odhledě kačlalo, jako, takže to bylo strašně jednoduché. Já si myslím, že můžeme potvrdit úplně na hlinu, že ty připomínky byly dosti ignorovaný. Všimli si jste, že se nebavím o tom, jestli jste dělali dobře, že jste ignorovali. Možná, že jo, jako jo, ale to bych netvrdil. No, já bych se vrátil, jestli mi dovolí pan moderátor, já bych to zkusil polemizovat se Zdeňkem ohledně referenda a jeho zločinného nebo jeho strašného vlivu na další politický vývoj v České republice. Podívejte se, my fyzici máme rádi myšlenkové experimenty. Tak si pojďme udělat myšlenkový experiment. Byla referenda. Obě dvě referenda dopadla tak, že ani na Slovensku nechtěli rozdělení, ani v Čechách nechtěli rozdělení. A teď se tady byla dopoledne zmíněná ta příhoda s tím, jak slovenská strana přijela na jednání o tom, že se musí dostat na jednání parlamentu změna kompetenčního zákona ve stejném znění z české strany do slovenské strany. To vypadalo tak, že oni navštívili Mečiara jako slovenská vláda, teda pardon, Mečiara Pitharta, a tam na schůzi české vlády ta slovenská vláda jako reprezentovaná Mečiarem prohlásila, že jestli celá Česká národní rada odchýlí, že tam přijde jako jiný textace, tak v tu chvíli oni vyhlásí převahu národních zákonů nad federálníma zákonama. Když ta schůze, premiér Pichal z toho byl dost poděšen, že jo, běžel to říct do České národní rady, která z toho byla taky poděšená, a vypadalo to, že máme revoluci na spadnutí. Jako. Minister průmyslu Vrba jako takhle poděšený nebyl,
a svého partnera Ondruše se na chodbě zeptal, tady se, to jste si dohodli, a on říká, já to slyším poprvé v životě, na to večer neřek. To byla čistá licitace. Jako. Čili v této politické kultuře, v té svévolnosti, kterou ty představitelé představovali, tak představa, že se budou řídit výsledkem referenda, je představa z jiného světa. Vůbec by se jim neřídili. Večer říkal, já znám 8 způsobů uspořádání společného štátu. To tak by vymyslel 6,5, jako, kdyby bylo referendum. To znamená, to by nedopadlo dobře a ta demoralizace té společnosti po tom, co by se politici vykašlali na výsledek referenda, by byla ještě horší, než když to referendum nebylo. Čili tady, tohle to je náš poměrně dlouhodobý spor s panem Terezem Zdeňkem, že jo, čili, ale já jsem přesvědčený, že prostě tenkrát bylo třeba udělat jakoby ten krok a zaplať pán Bůh, jakým způsobem se udělal, tak když si položíte na stůl výchozí požadavky, který s kterými přišlo HZDS, a když se podíváte, a když si vedle toho podíváte na to, že výsledkem byla měnová unie, a teď si řeknete, že Mečák chtěl společný štát s hvězdičkou, tak krucifix, co je nejbližší model společnému štátu s hvězdičkou než monetární unie? Že ta monetární unie vydržela 2 měsíce, nebylo už jako nějakým trikem kauze, ale prostě tím, že finanční trhy nevěřili, že tenhle ten model jako může přežít. Jako. Čili zase, jako, já si myslím, že ta interpretace, že to byl nějaký trik, jakým kauz natáhl Mečiar do toho, že to není pravda, to byla velká velkorysost a velmi rozumné jednání, protože prostě tím způsobem, že jsme se neandertovali o stíhačky a o tanky a tak dále, jsme zavedli ten územní princip a ten princip vlastně jakoby podle počtu obyvatel, že to byl způsob, který doopravdy dneska při té reflexi, přiznám se bez mučení, já jsem z něho strach, ale dneska, když se na to koukám s tou zpětnou reflexi, tak si myslím, že to bylo odvážné řešení a že referendum by mě fakticky nebylo ničím, co by pomohlo tu situaci řešit. A děkuji. Tamhle Deník Kyčínský je to napsán. Já jsem sám řekl, že pokud o to referendum, netvrdím, že by to vyřešilo věc. Jde o to, že nedostatek referenda je trvalým deficitem naší dvoustupňová demokracie. Já jsem mluvil o tom, jaké jsou náklady politické demokracii tím, že se určitý instrument nepoužil. Můžeme se samozřejmě hádat do nekonečna, protože žádné soudce není, to nejsou věci, které se dají spočítat, exaktně zjistit. Takže prostě toto, ale když uvažujeme právě o té současné krizi důvěry, no ta nevznikla jenom proto, jak vládne Nečasova vláda. To má svý kořeny a v tom povědomí politickém prostě určité věci se ukládají, to jsou prostě vrstvy a pak se to prostě jistým způsobem projeví. Takže to je takto věc, ale ještě bych se vrátil k tomu vlastnímu tématu. A to myslím, samozřejmě lze říct, že dělám advokáta v roli, kterou jsem hrál, kterou bylo federální shromáždění, ale já myslím, že by to nemělo být zcela zapomenuto, že v rámci fungování federálního shromáždění po volbách 92, už je to samostatná kapitola, byla snaha v tom federálním shromáždění maximálně uplatnit a dodržovat principy parlamentní demokracie a zásady fair play. Tam, pokud je o to, že jsme nedbali připomínek z Národních rad, já myslím, že to není pravda, že jsme s nimi zacházeli seriózně, Václav Žák sám vyká, třeba byli blbí, pokud byli blbí, nepřijali jsme je, když byli dobrý, akceptovali, zacházeli jsme s nimi vážně. Ale celkově prostě si myslím, že tady byl postup fair play, byl tady uplatněn velmi přísně princip poměrného zastoupení, což je po mém soudu velmi důležitý pro fungování parlamentní demokracie. I Sládkovci dostali po volbách 92 nějaké funkce odpovídající jejich roli, protože i po volbách 92 ve federálním shromáždění, na rozdíl od České národní rady,
nebrál by přes všecko, prostě bylo to rozděleno podle toho, jak to odpovídalo politickému složení. To já myslím, že je velmi důležité, protože určité zásady parlamentní kultury jsou pro chod parlamentu nezbytné. Bohužel ty dva roky nebo dva a půl roku byla krátká doba, takže když jaksi po volbách 92 vzniklo tady jiné složení, no tak předseda a místopředsedové si hned vyjednali cestu do Kanady s manželkami. Což jaký v době tehdy předtím nebylo možné, pokud Dubček jel jako předseda federálního shromáždění na nějakou zahraniční cestu, vždy tam bylo přísné zastoupení parlamentních stran, byla to reprezentativní delegace. Prostě takovýto postoj, který se potom bohužel v pozdějších letech uplatňoval víc po méně, prostě tehdy nebyl. Takže já z tohoto hlediska si myslím, že to je stránka činnosti federálního shromáždění, která by neměla být zcela zapomenutá. Děkuju. Petr Roval. Já děkuju za slovo. Já bych možná navázal na tu první blok, na tu tezi Tomáše Zahradníčka, mě trošku vlastně v tom celém jakoby mate ta role té české strany, že tady se prostě hraje nějaká hra, která není až zase tak neobvyklá, že prostě jeden silnější národ, jeden slabší národ, ten jsou český národ si tímhletím historicky také prošel v té pozici toho slabšího vůči tomu silnějšímu. A hlavně mě zajímalo vlastně, jakoby, je pochopitelná ta hra, kterou hraje ta slovenská reprezentace, jako usiluje se